Když byl pan Ropek ještě dítě, tak si společně se svým kamarádem hráli v Jelením příkopě na legionáře. Na neštěstí však byli zpozorováni a následně chyceni Hitlerovými poskoky, kteří se říkali Hitlerjugend. Pan Ropek stačil uprchnout, avšak jeho kamarád nebyl dostatečně rychlý a byl chycen a následně zmrzačen. Otec pana Ropka byl legionářem z první světové války a po návratu vykonával povolání vojáka v hodnosti plukovníka. Následně však kvůli zamítnutí se začal měnit život celé jeho rodině. Nejdříve ho zatkli, následně celou rodinu přestěhovali do horšího bytu, ze kterého byl výhled na bývalý byt, kam se po vystěhování rodiny Robkových nestěhoval jiný důstojník a aby toho nebylo málo, tak bratr pana Robka byl donucen ukončit své studium na vysoké škole a pan Ropek nebyl připuštěn k přijímacím zkouškám na vysokou školu. Nadaný bratr pana Robka po odejití z vysoké školy místo hraní na varhany na konzervatoři hrál v pardubickém krematoriu po dobu 15 let, než se stal varhaníkem v kostele svatého Jakuba a v roce 1970 byl jmenován profesorem varhaní hry na konzervatoři v Praze. Pan Ropek po celou dobu musel vydělávat tolik, aby uživil celou rodinu, protože většina rodiny buď nemohla, nebo nevydělávala dostatečný počet peněz, aby se uživili. Během tohoto toku času umírá otec pana Ropka, který byl po celou tu dobu vězněn v hradčanském domečku areálu Pražského hradu. Těsně před smrtí však byl propuštěn, aby mohl zemřít doma. Jeho propuštění bylo zařízeno díky známosti s rodinou generála Svobody. I přesto, že se nám v týmu nabízela otázka, zda pan Ropek spolupracoval s chartisty, tak odpověď je jednoznačná. Když se vám stane něco zlého jednou, nechcete, aby se vám to stávalo dál. Proto jsem se do ničeho takového nezapojoval. Tak to nám odpověděl na otázku na spolupráci s chartisty. Toto byl život pana Ropka před příchodem roku 1989, ale nám to nestačilo a zajímali jsme se dál, jak jeho život pokračoval. Pan Ropek nám to popsal a zakončil povídání větou, která je pravdivá a tak upřímně vyřknutá, že to lépe ani nejde. Každá válka je svinstvo.